dokázal zatlačit Matuškin velice šikovně, zpracoval ten kotouč, puk byl sražen někam v levé tyči, čili jak vytáhl další skvělý zákrok. Teď měla Sparta spolu Matuškin, je to opravdu vydatný tlak, ale asi přichází pozdě, už jenom 13 sekund, Kometa může vyhodit, Kučecký to udělal velmi dobře, zbytečně nedal energii do té rány. Lehké přidržení poslední vteřinky a Kometa získává nesmírně cenné body v těžkém souboji se Spartou, která zvládla ještě hodně zdramatizovat závěr, ale Kometa vítězí na svém ledě nad Spartou 2-1 poprvé v této sezóně. Kometa Spartu poráží.